Zpěvačka Eva Farná se za léta své slávy setkala už s kdejakými podivíny. Slovenskému webu Topky.sk se teď svěřila se svým úplně nejhorším zážitkem. Bylo mi tehdy asi 15 let a byly Velikonoce. My s mámou jsme byli doma a čekali na koledníky. Otevřeli jsme dveře, vyšel náš známý a hned za ním se připojil úplně cizí člověk, který vešel dovnitř a sedl si na náš gauč. Dotyčný muž prý sebou přivedl asi 7letého syna a přesvědčoval je, že je pro Evu ideální partie a má to být její manžel. Muže se jim nakonec podařilo z domu vykázat. On si ale nedal pokoj a zpěvačku začal pronásledovat. Ani jsem nemohla zavolat policii, protože vlastně nic špatného nedělal, ale vědomí toho, že mě pořád sleduje, bylo hrozně nepříjemné. No, tohle by nechtěl zažít nikdo.